Květinářka vázala pouze dva druhy květic, jednak se třemi růžemi, jednak s pěti růžemi. Květice se třemi růžemi uvázala o 8 méně než květic s pěti růžemi. Na všechny květice dohromady použila 128 růží. Kolik květic celkem uvázala? Takže pokud jich uvázala ze třemi o 8 méně než z pěti, tak musíme si vypočítat nejdříve ty navíc, které má z pěti. To znamená 8 krát 5 růží, to je 40 růží. 40 růží použila na těch 8 kytic, které má z pěti. Ty musíme odečíst od těch původních 128 růží, takže 128 minus 40 je 88 růží. A těch 88 růží už můžeme rovnoměrně rozdělit mezi ty, kde jsou 3 růže v kytici a mezi ty, kde si je 5 růží v kytici. Takže když mám kytici se 3 růžemi, tak potřebuju teda 3 růže, když s 5 růžemi, tak potřebuju 5 růží a 3 plus 5 je 8. Takže 88, když vydělíme 8, zjistíme, kolik tam máme vlastně takových dvojic kytic. Takže máme vlastně 11 kytic, kde máme ty kytice s třemi růžemi. A potom máme 11 plus, to jsme odečetli, odečetli těch 8, takže 19 kytic s pěti růžemi. Dohromady tedy 11 plus 19, 30.